Připadáš mi takovej nervózní, takovej Ty vole, tak jakoby... sorry, že mi nejde komp, ty vole, skurvený. Připadáš mi, jak kdyby si hrál finále MČR, prostě. Dáme boost? Ne? Ne, okay, prostě zabij. Má jedno, je nice. Mrtvej. Ty vole, první kolo, že by. Má 37 HP. Nice! Dobrý, jedeme dál. Nevidím nikoho. Velká moc. Mistr, ty. Záda máš? Jo, záda mám. Ty máš taky záda, ne? Máš hlavu? Ne, nemám hlavu. Máš... Vyskočil do Luskonu. Tady. Je to dobrý, že? To označování. Je, no, docela se to dá, ale ve Valorantu to bylo dřív, neříkám nic. No to je jako jo, no, je to trapný. Půjdem na mid, zkusíme toho druhého proklepnout. Jdeme oba nebo pomalu? Dva, jako... Dobře, jdeme spolu. Přejedem ho, prosím ho, přejedem, šup. Wow. To jsi chtěl? Ne. Díky za druhý smoke, cením. Jsi nervózní? Hele, jakoby trošku se mi klepe ruka, neříkám nic, ale jenom lehce. Halo. Škoda. To mi nehovor. Škoda, škoda. Kdyby jsi byl úplně schovaný straty, tak máme to 3-1. Nechceš koupit zlatou Navi? Kolik stojí zlatá Navi? Že bych začal přeprodávat, že bude ze mě dealer skinu? Tyve, ta stojí hodně kamo teď. A bude stát 50, víc. 50 euro? Ty vole. Nice. A ten nemá buy možná? Ne! Ježiš. Co mi dal? Čím mi dal? Nevím, kámo. To je zase tvůj bug smok naučenej. Jo. Kámo, já vůbec nevím, kam to lítá. Kámo, hoď tam i boty po něm, ty vole. Ty máš úplně všechno po něm házíš. Ty straty mám taktiku jak svině. No, boost? Tady, mi uděláš boost, hej, hej. Já tobě, jo. To znáš? Vlastně. Jo, ty mě. Ve straty. Hm? On je za kvadem. To ty vole, na midu. U okna. Hm? Kamo, jako nechci nic říkat, ale... Dostáváme rek? Dostáváme rek, no. Pojď za mnou a refrakt padne, hej. Hmm? Můžeš pokládat asi jako za default klidně, hej, hej. Ale to nejde, hula. Tam, okno. Nice! Bravo, strach! Na start, Luku! Dáme run boost na to, ke schodu. Tak já tě boostnu. Tím ty mě? Tak, ale oni tam nechodí, ne? Uvidíme, no nechodí, no. Počkej, to odtamtud skočíš, víš jako... Odtud na tebe? Aha, no, teď se rozběhneš, skočíš, jo, tak... a běžíme. Nevadí, pokus dvě. Jedna, no. Jo, taky to nemůžeme ztratit, proto tam nechodím, jakože rád bych to vyzkoušel někdy. Já jsem to udělal pro content, to bylo pro content. Ty krávo. Nice, to vyhraješ. Jestli to vyhraju straty, chci slyšet neskutečný řev od tebe. To byl neskutečný řev, Freddy. Neskutečný řev. Tohle si to vezmu granát do ruky a on vyjde. Ty vole. Au. Mně je zle. Straty vlevo a vpravo. A vpravo třeba, jo. Já vím, a co s tím mám jako dělat? Prosím pěkně. Vydrž. Jakože nemají flash ani jeden. Nevadí. Ok, šas. Jdu se schovat za sloup. Schovej se, jako to děláš celý život. Na midu asi. U mě. Ne? Na midu. Nice. Ještě jeden. Gudík, ty vole. No tak ten má cheaty. A nebo stream snipuje. Druhá možnost. Hej, to je true. My nemáme delay strady. Tu. Ready? Trefíš tu hlavu nebo jak? Čum. No, koukám. Já jsem nehrál. Jo! Cheaty, jasný. Musíme potrénit. To je potupa, to je potupa tohle. No, konečně. Tyve to bylo, že? No, nevyhraju to. No, vyhraješ to. Musíš si to spravit z toho minulého kola, protože to se neodpouští takový. Někde může být ten kot. Jak mu to říkáš? Slušně se chovej. Už si jde pro tebe. Ten má cheaty, vole. Jedna, dvě, Freddy jde, Freddy si jde pro tebe. Čum, ten kut je nejvíc lucky, straty. Jak lucky, proč se střílí furt na jednom místě, teď mu vyklul do toho. Oba dva B. Oni, jak to ví? Cheaty. To má, cheatuje. Skočil na ty bedny, ne? Ready. Ve straty. Ready. Long range, čum.
No. To nemůžu prohrát, ty tohle se jestli failnu. Ty vole, se málem spadl dolů, kámo. Neparej. Já jsem už tady jednou padl a není to dobrý. Jestli projdou CT, tak je to rip. Jeden tady na T-spawnu. Jo. Něco hází, no. Nice. Ještě jeden. Nice, Freddy. Neuvěřitelný. Nice, troci, ty vole. Už jenom dvě kole. Máš tam flash? Flashní to pak jako, že na ty schody. Tam do vzduchu, takhle, no. Letí. Může? Ty vole, nice. No! Pome! Legendární dvojka! Kámo! Takže nehrajeme tady žádný močere nic, ale... Ale nehrajeme špatně, si myslím, jako. Ne? Vidíš, že to takticky dobře udělat. Bečko? Nevím, možná. Nice. Tak mě. Aha. Nice. Pěkně, Freddy. Už jenom pár kol, ty vole. A je to doma. Hestra, ty mám taktiku. Počkej. Bčko. Jako taktiku. Kuky, já to rozhodím jak bomba. Zapálíš jenom kvad, ne? To jo, zvládneš. Jo, to bych mohl zvládnout, nevidím. Už? Jo, můžeš kurně. Pam? A flashuj to doleva takhle tam jakože. Tam nahoru. Ještě máš? Ne. Ještě jeden za elektrikou. Nice! Ježiši. Dostali, no tak čau. Dobrý, nekončíme. Prý mě chtějí do Astralis místo Glaiva tady, ale tak to asi nevyjde, že straty. Psal ti manažer? No. Freddy, nepotřeboval bys manažera náhodou? Jako, hej, straty, normálně jenom kapa. Včera jsem jako v kontaktu s jedním týpkem, který právě mi sežene tým, ty vole. Fakt? Fakt jako z EU. Tak právě to jsem ti chtěl nabídnout, jako, že bych taky jako... někoho? Já ne, já jsem manažer. A ty by si mi mohl najít jakože tým? Možná. Koho se zeptáš? No tak, to tak ještě jsem nic neprobíral, že ještě jsem nedělal žádný research, musel bych vymyslet, jaký máš nároky, to chce několik sezení, aby jsme se tady k něčemu dopracovali. Tak to můžeme dát, jako dlouhý, jako... si můžeme dneska večer u pivka, jestli chceš. No u pivka, to víš, že jo, no, to jakoby je docela... Já vlastně ne, ty ne. No za prvý si nemůžeme ani sednout, protože je to zakázaný, a za druhý u pivka už vůbec ne. Takže si nesedneme u pivka. Ne, nesedneme si. Já myslím jako online takhle, víš, domů. Jo tak, no tak to si můžu přednout, pivka. No tak, ty vole, prý nesedneme si. Já jsem myslel, že ti to dojde, ale tak ty vole. My teda. A, co to je kvůli kamo tady u mě? Já vím, mrtvej. Zabij ho. Na a modré. Tu, já mám ty. Nice, ty vole, dobře straty. Nevidím zas. Může být out. Povdok jeden. Kamu, tu ty si. Povdok koukám, povdok. A sandwich. Out. Na mistra České republiky jsem čekal něco víc, Freddy. Jo, neaktivního českýho mistra. Hestra, ty nehodíš mi Vipo? Jo, hodím ti Vipo. Ok, tak já ti ukážu how to play train. Jo, show me. Hele, já to hraju úplně pasivně. Já jsem to přeschoval v konektoru. Můžeš. Na modré. Druhý. Na modré. A doufám málo. Bomba leží, ale byl u stěny u tebe. Ježiš, neuvěřitelný, takhle já se to já jsem ti říkal, jako vezmu Vipo a prostě končí. Jo, vidím, je to opravdu poznat, projevuje se to hned. Okamžitý efekt. Takhle si to představuju toho mistra České republiky, no. Takhle. Jako fakt si myslím, že jsem trošku... Zestárl. No, já si taky myslím. Jo, taky. Pop, běží. Koukáš mi pop? Ne, nekoukám nic. Kámo, to je unreal tohle. Prostě to se nedá zabít, protože on jak vyleze potom žebříku nahoru, tak vyletí. Ty kdyby skákal do bazénu, z můstku, prostě nahoru letí jak raketa, pak zase padá dolů a pak mu to zase kraučne dolů. Prostě nahoře dole furt. Zase pop a druhý hit. Má hit. Ale tak. Mám dělat jako, nemůžu jít tak konkrétně tady, nebo já fakt nevím. To bude trvat zase 1000 let, to tam mám odřív vybouchne, než tam dojdu. Jo, takže taky. Ivy. A to je. Hele, nevím, vidím to na comeback jako minulej zápas, no. Bojím se toho, že to žádný comeback asi tady nebude jako. Možná v televizi si ho pak pustíme, no. Hele, ne, tady to neplatí, že to je CT Edit mapa. Tady je to naopak ve dvojce. Tady vezmeš AKčko a prostě dáváš za jedna. Víš, jednoduchý. Tak koukej, věřím tě, no. Dobře. Když budeš dávat za jedna... To si to mi nevychází. Jak mě vychází?
dvě hečka, takže jsou na kluz. Tak nejsem. Co? Nice. Jo, dobře jsi to přečetl, dobře jsi to přečetl. To jsou ty zkušenosti, to jsou ty zkušenosti. Tuhle ta praxe. Přesně tak. Ty jdi Ivis bombu, asi vyběhnu mid. Já je tam zmatu, teď to nebude chápat typ. Na vlaku, na zelení. Já jsem mu nadupal, ví o mě. Má hit. Na vlaku? Bylo. Nice, neuvěřitelný. Ty vole. Kam jako les ten šnek, ty vole, v žebříčku. Pěkná práce. Nahoře na heaven. Down, heaven. A druhej? A nevím kde je. Ivy, úplně záru. Je mega daleko. Mega daleko, okay. No, jakoby daleko hledem bys na něj musel, protože jsem skoro neviděl na tom monitor. Viděl jsi ho? A takže takhle. Ale viděl jsem ho. Na heaven běž. Pokčem, Freddy, ty jsi nejlepší. Puk. Hej, jeden čel nahoru na ledr, kámo, asi. Na zelené, podle mě. A site, někde. Počkej, zkus počkat. Nemůžu čekat, je za siteem. Flashu pro tebe. Pěkně. Ty vole, to byl flashík, ty hajzle, jeden hnusnej. Jako šel bych Ivy klidně pomalu. Dobře, dead. Nice, pojď spolu s Freddy teď. Main. Je CTS. Čus, borci. A teď oni jsou manifest, nemají prachy, takže long range a nás darma do... Jo, no, prostě tak. Klídku, dýchej. Jo. Jsem v klidu, straty. Vůbec se neklepu. A na sajtu, u mě, pokládá. Nepokládá. Káče nahoru na sajt, pokládá možná. Nemůže asi, hoří. Má fakt málo straty. Vyrašoval, vlevo. Nice! Pocem! To říkám, mistři comebacku jsme prostě, kámo, nemůžou nic proti nám. Nikdo nás nezastaví. To je taková ta rozjetá mašina, no. Přesně.